nová tvář v týmu Dukly Hlava, obránce Martin Matějček, který přichází na hostování do konce sezóny se Zlína. Martine, jak se rodil tvůj příchod na Vysočinu? No, popravdě to bylo takové docela bláznivé. Včera bylo hodně telefonování, jak ze Zlína, z Hlavy, v Porubě se to řešilo, takže bylo to takové docela. Znáš některé z našich hráčů tady v kabině? Ano, ano. Tomáš Čochocký, s tím jsem hrál vlastně ve Zlíně a Tomáš Jiránek, s tím jsem, myslím, jsme byli chvilku v Havířově a ještě Hlínu znám. Ne? A co očekáváš od svého působení v Dukle Jihlava? Tak mluvil jsem s panem Ščerbanem a ten říkal, že cíl je jasný, postoupit do extraligy, takže budu se snažit pomoct týmu jak nejvíc budu moct a aby se to splnilo. Díky moc.